mnie poslala tekstowku, jak mam odpowiedzieć. Ruskie. Jak? Pośle emoji. Tak jo, ruskie. Vítejte v tajném světě vašeho mobilu. Každý z vás má zde na ploše svoji kód. Byl vybrán Pche. Zahajuji sken. Of a town called Bel Air. Pak jste to zhubákla a to jsem zelek. Takže tě seznámíme s našimi antiviráky. Opravdě tě spíš s mažou. S mažou? Kde to jsme? Vítej na tapetě. Kvůli tobě, prsťáku, se odtud budeme muset protancovat. Vítejte v Dropboxu, chystáte se opustit telefon, posaďte se prosím.